Na druhé cvičení budeš potřebovat folii. To znamená, že teď si stopni video a najdi si folii. Tak, teď už jsi připravený. Co je potřeba? Máme si přečíst, že skřítek pomíchal části vět. Máme je spojit věty z levého sloupce se správnou částí z pravého sloupce. Takže skřítek nám tady dělá rotiku. A máme je spojit, to znamená, že přes folii budeš dělat čárky a potom si to cvičení napiš do češtiny školní. Tohle cvičení je docela důležité, protože se tam naučíš psát některé věci, které budeš potřebovat celý život. Tak, tady máme. Pojď číst se mnou nejdříve ten levý sloupec. Naše vlast se nazývá. Hlavní město našeho státu je. Našimi sousedními státy jsou. A největšími městy na Moravě jsou. A teď se podíváme tady na nabídku. Praha, Česká republika, Brno, Ostrava a Olomouc, Polsko, Slovensko, Rakousko, Německo. Takže teďkon budeme spojovat. Naše vlast se nazývá Česká republika, takže spojíš první a druhý řádek. Hlavní město našeho státu je Praha, takže čára vede nahoru. Našimi sousedními státy jsou, tak státy jsou Polsko, Slovensko, Rakousko a Německo, takže vedeš čáru dolů. Největšími městy na Moravě jsou Brno, Ostrava a Olomouc, takže to víme, že uděláš čáru nahoru. Takže teď si zastav video, vem si češtinu školní a tohleto cvičení napiš. Napiš tam učebnice stránka 72/2 a napiš to cvičeníčko. Je to poměrně dost důležité, budeš to potřebovat dlouhou dobu po celý svůj život. Tak a teď už třetí cvičení. Tentočky. Tentočky otočky nesu mléko pro kočky. Přijde kočka z Paříže, misku mléka vylíže. Přijde kočka z Londýna, stulí se mi do klína. Přijde kočka z Benátek a sní 7 koťátek. Takže už víme, že tady máme hlavní města 3 evropských zemí, a to Anglie, což je Londýn, Francie, což je Paříž, a italské město, které není hlavní teda, ale je to město, které je na vodě specifické takové. V téhleté básničce máme nejenom tedy si uvědomit, že tam jsou jména měst, ale taky si máme najít rýmy. Rým, připomínám, je vždycky slovo, nebo jsou to 2 slova, která mají stejné zakončení, stejné, co se týče slabiky nebo podobné. Tak třeba otočky, kočky, končí nám na slabiku ky. Nebo z Paříže vylíže. Jaké další rýmy by si našel v té druhé sloce? Ano, Londýna do klína a z Benátek koťátek. Mají stejné zakončení. Podíváme se na druhou básničku, já ji zase přečtu, koukej na ten text. O obrech. Všichni obři skameněli, zarostl je měkký mech. Rozrážejí mraky čely a jsou vidět z půlky Čech. Zarostl je les a křoví,
Možná je jim takhle líp. Jmenují se, hádej, kdo ví, Blaník, Praděd, Boubín, Říp. Blaník, Praděd, Boubín a Říp jsou názvy kopců, hor vlastně takových. Ano, takže tohle to jsou naše české v podstatě posvátná místa, velmi známá, takže to se píše s velkým písmenkem. Úkol číslo 4. Doplňte názvy míst podle nápovědy. A my máme tu nápovědu tadyhle dole. Takže pojď si se mnou přečíst. Slovensko, Berounka, Olomouc, Telči je město a tady je Telči, Karlštejn, Česká republika, Říp a Praha. A v tom čtvrtém cvičení vlastně se dozvíš, co to vlastně je. Tak něco víme, něco ne, tak se to dovíme. Hlavní město Praha. Vem si folii a napiš si to na folii, takže tam bude velké P. Moravské město Olomouc. Řeka Berounka. Zámek v Telči. Hrad Karlštejn. Naše vlast Česká republika. Sousední stát Slovensko. Hora Říp. Takže teď si vypni video a napiš si to na folii. Úkol číslo 5 je hra. Na hru potřebuješ někoho, buď maminku, tatínka nebo sourozence, nebo někoho, kdo si s tebou bude hrát. Ta hra je na paměť, je to cvičení paměti. Hra na procvičení paměti. Kocour Mikeš má narozeniny, jaký dárek mu dáte? Jeden žák řekne, kocour Mikeš má narozeniny, dá mu a vymyslí si třeba housku. A druhý další větu zopakuje a přidá dárek. Takže druhý řekne, kocour Mikeš má narozeniny, dá mu housku a třeba botu. Tak další. Nebo ten první by musel říct. Kocour Mikeš má narozeniny, dám mu housku, botu a pero. Další hráč by řekl. Kocour Mikeš má narozeniny, dám mu housku, botu, pero a třeba ubrousek. A takhle se to pořád nabaluje, ale ty první vždycky musíš všechny vyjmenovat. Ano? Takže si to můžeš zahrát. Cvičení 6 je diktát. Ten diktát, kdyby ho maminka ti chtěla dát, tak může. Ale jinak si ho můžeme jenom přečíst, ale budeme si uvědomovat, že jsou tam tedy jména člověka a jména místní. Tak pojď se mnou. Můj dědeček se jmenuje Zdeněk Dvořák. Zdeněk a Dvořák je křestní a příjmení musí být velké. Žije ve svém domě ve vesnici Hamry. Někdy jezdí k nám do Prahy. Bydlíme v hlavním městě. Jindy zase já a moji rodiče jedeme za ním na venkov, do těch Hamrů. Dědečka má moc rád. Takže já ti můžu ukázat, že hlavní město Praha je tady a třeba Hamrů je víc, ale třeba jedny Hamry jsou tady u nás, kde jsou Hamry. Takže je to poměrně 100 kilometrů daleko. Jinak Londýn je známý svými double deckery. Double jsou jako dvoupodlažní červené autobusy. Takže to je velmi známý takový atribut toho Londýna.
A další město, které se vyskytuje v té básničce, je město Benátky, které je vystaveno na pilířích. Jsou tam takovéhle krásné domy, ale jsou vystavené na pilířích dřevěných. No a místo silnic oni tam mají moře. Ještě tady mám jeden obrázek, kde lidé si musí postavit, třeba tady je most, aby mohli z jedné části do druhé, tak si ho museli postavit, protože tam všude se jezdí po takových kanálech gondolama nebo takovýma loďkama a z jedného domu do druhého se přechází vlastně takovým mostem, který je jako část budovy. Ale jinak se tam jezdí místo autobusem prostě loďkama. Takže to jsou Benátky. Doporučuji se podívat.